Dobrý den, vážení přátelé kvalitního florbalu. Dovolte, abychom vás přivítali při sledování přímého přenosu druhého finálového utkání RFL. Přenosem vás budu provázet já, Tomouš Felouš a já, Fifouš Janouš. Pojďme si něco říci, co je to RFL. RFL je regionální florbalová liga v Kralupech nad Vltavou. Finišuje už třetí ročník. Hraje se systémem tří hráčů v poli a jednoho brankáře na hřišti o rozměrech zhruba 28x15 metrů. A zápas rozhodují vyškolení rozhodčí Českou florbalovou unii. Čemu se směješ, Felouš? Ale nic, jenom jsem si něco vzpomněl. Ale to nic, pojďme si připadat, nebo něco si říci k dnešnímu utkání. Střednou se dva celky, co se probojovali do finále. A jak už říkal Janouš, jedná se o druhé finálové utkání. Ano, ano, Felouš. Bude to utkání mezi týmy Sokol, Kančíř, Bet a Louis Vuitton. Tady je dobré podotknout, že Louis Vuitton je tým přetransformovaný z kralupských hokejistů a je tam také mnoho hráčů, kteří dříve působili právě v týmu Sokolu Kančíř Hřbet. Takže dnes můžeme očekávat velmi vypjaté utkání. Třeba Ondřej Hošek hrál dřív za Kance, získal s nima dva tituly, teďka přestoupil k Louis Vuittonu a postaví se proti svému bratrovi Vojtu Hoškovi. A vůbec dá se říct, že v týmu soupeřů je několik bratrů, jako jo, budou hrát buď proti sobě nebo i spolu. Můžeme jmenovat. Například z bratrských dvojcí, kteří hrají spolu v týmu, tak jsou to bratři Brinzejové, starší Láďa a mladší Adam, kteří hájí barvy právě Sokolu Kančíř Hřbet. A v tom též týmu působí také bratrská dvojce bratří Vrchotů, Michal, který tu dnes bohužel není. Tady je na houbách ještě. A Petr, jedna z největších postav kralupské regionální florbalové ligy a držitel střeleckého rekordu. A teďka vidíme i rozhodčí, můžeme si rovnou představit. Je to Jirka Cimler a Dan Knof. Teďka ano, tam jsou v záběru, jsou označeni boží rukou. A můžeme také sledovat rozcvičku hráčů Louis Vuitton. Můžeme si všimnout, že hráči do pole si trénují střelbu. Ještě se trousí diváci do hlediště. A tady naopak můžeme sledovat polovinu týmu Sokol Kančíř Hřbet, která je zatím pouze osazena hráči v poli. Čověče, tam není golman. Možná je trošku jako věty, každý o něm slyšel, ale nikdo ho neviděl. Samozřejmě musíme připomínat, že oba týmy se dobře znají, ať už z florbalových ploch, z hokejových ploch, nebo také ze školních lavic, neboť spousta z nich spolu studovala. Ale už tam přichází brankář. A samozřejmě tu vidíme také drobné pošťuchování ze strany Louis Vuitton, ale jedná se spíše o takový, řekněme, kamarádský políček. A teď už rozhodčí zaduli do píšťalek. Jdeme, ano, no, vypadá to jak nějaká vesnická zábava, ale asi už přikročíme k zápasu. Brankář Lange si ještě trošku upravuje svou rukavici. A mohli bychom představit sestavy dnešních týmů. Takže za Kance nastoupí v brance Lange, Jiří Lange, ano. A v poli se představí Adam Brinzej, Láďa Brinzej, Petr Vrchota, Tomáš Blahoš, Vojta Hošek a Vojta Pol. Co se týče týmu Louis Vuitton, tak v brance Petr Helmich, brankář kroupského C týmu. Dále v obraně Milan Hanousek a v útoku jsou to Ondřej Hošek, Ondřej Novák, Kamil Klent a největší personál Louis Vuitton David Blahoš. A už se nám hraje, už tady máme první šance Kanců. Louis Vuitton už má nějakou střelu. Ano, a jsem Vrchota, no. Připomněl se. Ale zneškodnil balonek, rozehrává. David Blahoš si bere míček, utíká s ním za bránku a snaží se rozehrát. Je to rozehrávka skoro přes všechny čáry, ale jak všichni ví, ve florbale se nepíská zakázané uvolnění, takže akce mohla pokračovat, ale byla zabržděna. Něco se pískalo, útočným faulem ze strany Louis Vuitton. Kanci mají míček na svýho kejka, konkrétně Blahoš, Petr Vrchota. Okamžitě otáčí ho dopředu, snažil se najít pola. Tady se možná snažil oživit spolupráci s týmu Skeletonů z studentských let na Kloubském gymnáziu, ale nebyla úspěšná. Ještě jsme zapomněli říct, že hraje taky Radim Saudský, který vůbec není na soupisce, ale do zápasu naskočil. Je to zvláštní, že není na soupisce, ale samozřejmě to kralupská RFL nemá tak striktní pravidla jako oficiální ligy. Určitě. Ale samozřejmě také se můžeme dočkat po případě nějakých červených karet nebo kontumací. A teď špatná rozehrávka Kanců, Hošek má míček. Hošek čaruje. Střílí, ale jeho bratr zblokoval střelu a je tu souboj u pravého mantinelu. Střela Blahoše nad. Tam by se toho vešlo. Tak na rugby, Siliče.
Tam ještě ale co si stěžuje? Baroš Blahoš ukazuje na teč nohou, ale rozhodčí Knop je neoblomný. Určitě. Ano, a tak možná Souský se k té teči přiznal, tam jste viděli sportovní gesto. Tady Hošek u mantinelu. Hledá své spoluhráče, ale teď tam možná více než spoluhráče motá sám sebe. Unikl mu míček a tady můžete vidět rychlé ruce. Ne, to je zkušenost, on si šel dozadu, to bym hlavřiště předsedl. Tady Brincej v souboji s Novákem, úspěšný a jde dopředu. Helmich, skvělý zákrok nohou. A vůbec Helmich má docela lika formu. Tady můžeme vidět signalizaci nedovoleného bránění. To jsou gesta. Rozehrávku bude mít tým Vitónu. Blahoš, Hanousek. Blahoš za bránou, zkontroloval si postavení svých křídel. Hledá Nováka, ten byl souboj opět s Brincem, ti to zase možná ještě na hřišti potkají. Hošek, toto je samozřejmě Vojtěch Hošek, mladší z bratrské dvojice, Soucký. Tady můžete vidět, že Kančíř ved zvolil na dnešek barvu černých dresů s nápisem policie. Jsi sponzor. O hlubším zájmu můžeme jen spekulovat, tady jsme viděli akci Dua Soucký Hošek, ale Hošek tečoval mimo Helmichovi tři tyče. Blahoš za bráno, Lobíček, Hanousek, není to vůbec. Vysoká hůl. Tady jsme viděli správnou signalizaci, toto je možná takový ten hokejový návyk, mít hůl trošku výše, než povolují pravidla. Blahoš, samozřejmě Tomáš Blahoš, Lobíček. Pol, Pola střela mimo. Já si myslím, že Vojta Pol měl třeba dobrý statistiky v základní části, ale statistiky jsou něco jako bikiny, možná jako naznačí hodně, ale neprozradí všechno, takže playoff je trochu o něčem jiném. Pole dnes možná ve funkci takového žolíka, neboť první zápas prohrál Sokol Kančířbet o dvě branky a rozhodčí a brankář Helmich se vyjádřil, takže právě ty dvě branky byly možná způsobeny absencí Vojty Pola. To je krásná střela Ondřeje Hoška Lange reflexivně rukou. A Blahoš si vyváží míček. Pol, ale to byla taková přihrávka lidově řečeno do špeku, vrchotová střela. Budou mít rozehrávku Kanci z pravého rohu. A teď možná tady ještě... A není míček, podavač, kde je podavač? Tady na to občas kraloupský florbal trochu žehná a tady můžeme vidět Michala Poločka. Bimbo. Trenéra kraloupských juniorů, který podával míček, ale ten asi zřejmě nebyl schválen pro účely RFL. Všechno už je v pořádku, kde se rozehrává. Míček neměl licenci. Pol za bránou, stínem mu Blahoš, ale Pol stále úspěšný, dokázal se vymotat, střela nebyla přesná. Hanousek stále drží míček, Blahoš střílí vedle, možná tam byla teč, rozhodčí Knopa, ale o tom nás možná přesvědčí opakovaný záběr, možná také ne, a bude rozehrávat Soucký. Tady jsme viděli akrobatický kousek, Brindzej, Vladislav Brindzej samozřejmě. Tam přišel ohlu Hošek a je to branka! Luis Vuitton vede 1-0. Šikovné ruce Ondřeje Hoška teď doslova vymíchali brankáře Langy. O tom se nepřesně v opakovaném záběru, tak to byl ale zkušený blafák. To byl zásun, za to by se musel střílet ani Robert Rosenberg za takový zásun. A tam jsme viděli trošku zkroušené pohledy na lavice Sokolu Kančířbet. Ale už se rozbíhá další akce Blahoš. Hanousková střela, která neměla vyšších kvalit. A zřejmě tam je proklamován nějaký zákrok, ano. Ladislav Brindzej u míčku. Radim Soucký střela, Helmich se jen tak ohlédl, nastavil tam takový ten hokejový semafor, ale nebyl potřebný. Takže semafor nezahoukal tak, jak jsme si asi všichni mysleli. Rozehrávat bude Vuitton. Mícha. Co vymíchá? Opět je to přihrávka na pravé křídlo, kde se dnes nejvíce objevuje Hanousek, takže naše úvodní informace z předzápasového programu nebyla úplně přesná, to, že Hanousek nastoupí v obraně. Teď Brindzej ztratil míček. Co je? Bez tady jsme ale viděli nesportovní zákrok a oba rozlučí mají zdvižené paže. Bude se vyloučila. A je tu první vyloučení. Je to faul hráče Hanouska a je oceněn jako takzvaný přestupek číslo 923 neboli hra bez hole. To je flaster. Takže tu bude první přesilová hra Sokolu Kančířbet. Ale podívej se, ono se mu nějak na to trestnou lavici vůbec nechce. Ano, Hanousek stále odmítá odejít na trestnou lavici, ale tak, viď.
teď už zřejmě byl poučen a odchází. Hráčí. Je tam ještě drobná slovní přestřelka s rozhodčím Cimlerem. Tam to se dá, podívej se, jsou nějaký slečny, to je jako trestná lavice tohleto, jo? Ale Hanou se možná spíše než na trestnou lavici zamířil mezi diváky, ale... Tak a je tu přesilová hra. Na ploše Hošek, Bol a jako třetí Petr Vrchota, takže jsou tam dva praváci, jeden levák. Obraně Hošek společně s Blahošem, teď si Vrchota tam dělal místo, ale zvolil spíše takzvanou krosovou přihrávku a je to branka! Vrchota. Petr Vrchota vyrovnává gole v přesilové hře, tento neomylný kralupský střelec, který, jak jsme již dnes jednou podotkli, drží střelecký rekord Vrfol, když jednou dokázal vstřelit 10 branek, teď krásnou střelou tahem nad Helmichovu masku vyrovnává. No, myslím, že tady u Pizečka nebude mít velký starosti, protože tam je vymetíno. Takže opět se prosazuje jedna z největších osobností Sokolu Kančí hřbet, stav je vyrovnaný. Brinzej, teď oba Brinzejové na ploše, ale Helmich skrotil jeho nahození. Opět přihrávka na pravé křídlo, kde se nám ukazuje Hanousek. Nachází Blahoše, tečovaná střela Novákem. To byla možná trošku taková hokejová akce, kdy hráč jde před bránu a cloní brankaři tady. Hanousek opět trošku jste mohli vidět tu hůl nad úrovní kolena, ale ten zákrok se nepískal. Až teď bude to rozehrávka Vitónu, ke které se staví Blahoš. A Rouskova střela nad, ale to byl velmi kvalitní pokus po přihrávce Davida Blahoše. To longy vytáh, to stojí za zopakování. Tady to může tedy ta střela měla gólových parametrů, ale ano, Lange se na to sáhl, takže mají opět Vitóni rozehrávku. Opět Hanousek, podívejte, hlava nahoře, dokonalá kontrola míčku. Hanousek si dělá prostor, opět tečovaná střela. Ladislav Brinzej uklidňuje situaci za brankou. A Souského, a Souský neskrotil míček a ještě to bylo za hranicí pravidel odpískána vysoká hůl. Vitóni mají rozehrávku. A teď Knop se musel vyhýbat míčku. A viděl tam nějaký faul a rozehrávat budou opět hráči týmu Louis Vuitton, Hošek. Hošek teď možná úplně neví, co chce sám udělat. Krásná backendová přihrávka, Blahoš uniká mu míček, ale podívejte si, jak si dokázal udělat prostor, Novák vystřelil. Opět Lange stačil včas sklapnout nohy. Soudský. A Soudský v neflorbalové pozici na zádech, ale samozřejmě nebyl to faul a Soudský odchází střídat. Trošku přihrál, ne? Hošek teď. Chlapek hora a složí se tam jak šraňky. Hošek teď možná trošku ukázal dynamit, který skrývá ve svých rukou. Nádherná akce. To bylo pomalu. Novák nestihl nastavit správně svou čepel. A teď máme míček mimo, ale už je zpátky ve hře, takže rozehrávat bude celek Sokol Kančí hřbet, Pol, u mantinelu s Blahošem, tam se možná ještě bude jiskřit souboj u mantinelu, neboť oba týmy mají ve svých řadách hokejové zástupce, kteří jsou na hru mezi mantinely zvyklí. Vrchotová střela měla velmi kvalitní, řekněme, parametry a to bylo už s koncem první třetiny a nás čeká přestávkový program. Teď se sklání ve středovém kruhu Vojtěch Pol na bule, zatím je tam sám. Teď si můžeme prohlédnout detailně jeho hokejku Unihockey Player Plus. A
Už je odpískána druhá třetina, vítězné bude ze strany Pola. Pol teďka trochu pomohl při kopnutím. Určitě to je Hošek, ale tady to úplně možná nevyšlo tak, jak si Pol představoval Hošek. Opět můžeme vidět rychlé ruce. Teď možná trošku neortodoxní pohyb dopředu, ale Hošek míček získal. Blahoš otáčí hru. Ne. Tak teď si Blahoš možná trošku počká, zcela Helmich. Jistý zákrok. Opravdu Helmich načasoval formu na finále, opravdu excelentní. Hrousek, snažil se protlačit puk, ale stejně zůstal ve hře. Blahoš tam ukazoval, že se dostal mimo Tomáš Blahoš. Tak je nová přihrávka. Po opět hledal vrcholu tato spolupráce. Zatím nenese potřebné oce a teď dřevno a nebyl to gol, ale rád si počkám na opakovaný záběr. Teď takové, řekněme, hluché místo druhé třetiny. Pol forčekuje Nováka a dostává se k puku, jak signalizovaná výhoda. Pol, vrchota. Výhoda, ale tam možná byla branka. A teď se podíváme na ten opakovaný záběr, vážení přátelé. To byl možná gol, co ty na to, Tomáši? Já si myslím, no podívejme se ještě zpomalejc. Podle mě míček byl za brankovou čarou. Teď ten záběr se není z nejkvalitnější, no, ale... No. Podle mě gol, rozhodčí. Podívejte se na rozhodčí, možná jsou lehce unavení, ale ten zápas spali. Začal v půl deváté. No jo. Hošek, samozřejmě Vojtěch Hošek teď u míčku. Větlange možná chtěl vyběhnout po míčku, na poslední chvíli si rozmyslel Adam Brindzej za brankou. Brindzej, trpělivé zložení útoku, Hošek, napadá ho David Blahoš. Adam Brindzej teď v souboji s Kamelem Klamptem, to je takový, řekněme, další žolík v sestavě Louis Vuitton, jelikož je to takový hráč, který chodí velmi často a velmi rád před branku a svým důrazem, ačkoliv není z největších hráčů, tak si dokáže sjednat důraz a dokáže rozhodovat zápasy. Přesvědčili jsme se o tom například v základní části. Teď to bude opět rozehrávka z pravého rohu. U míčku Hošek s Ladislavem Brindzejem. To je tomu rozhodčímu, tam jde postel, čověče. Předtím dostal gol. Teď Brindzej vymýšlí, ale je v souboji s Blahošem, takže nemá dostatečný prostor, ale vidíte tu hokejovou kontrolu míčku teď zdvojení. Čověče, FIFA, ty jsi ukecenej, ty vole, ty bys mohl mluvit na přijezdu pro nich asistentek. No, nad tím jsem opravdu ještě nepřemýšlel, ale mohli bychom se soustředit na další rozehrávku. To jistě. Brindzej, nebylo to vůbec špatné řešení, Helmich vystoupil proti míčku a ten ho přeletěl, naštěstí tedy nezaplul do brány, pak by se jednalo o velmi laciný gól. Opět Brindzej, ten se dnes komíhá mezi mantinely a teď signalizován přestupek z Brindzejovy strany, ale hráč se sám divil. Opět můžeme říct takový faul nefaul, hošková střela. Lange bezpečně nohou. Klem, to je ten jeho důraz. To je snad poprvé na hřišti v tomto zápase. Hošek ale uklidnil situaci. Teď Brindzej v sprinterském souboji. A teď můžeme vidět destrukci mantinelu. Když se rozpadá hřiště, to jsou zákroky. Takže opravdu dnes se začíná jiskřit. Tak je to finále, tak kluci do sebe. Přerušená hra, vidíme tam své pomoc při opravě mantinelů. Ano, takže možná rozhodčí nařídili zastavit čas, aby se hřiště vrátilo do původních oficiálních parametrů, řekněme. Jenom připomeňme, že za finálové zápasy RFL se hrají v tělocvičně generál Klapálka, kde je položen speciální florbalový povrch, takzvaný Tartex, neboli z kombinace něčeho. A teď jsme viděli opět teč. A my to oni získali rozehrávku. Blahoš, ale tam mu možná někdo trefil hokejku. Ano, bude to další rozehrávka. Hanouskova střela. Tam si poradil Lange a... Zase vysoká hůl. Opět vysoká hůl. Hanouska poznáme podle tetování na pravé ruce. Možná nějaký motiv související se sportem, nevím. No, poznáme ho i podle mužních prsou, jako co namakaný. Blahoš! Tak teď Blahoš svým důrazem a tím, že šel za míček, chtěl dát branku, docílil druhé branky týmu Louis Vuitton. Tady jsme viděli špatnou rozehrávku Vojty Pola.
David Blahoš si počínal mazácky a přehodil brankáře Langeho. Blahoš dostal kančí obránce na housku s paštíkou, čověče. Nádhera. Takže David Blahoš ukazuje, že má opravdu skvělou sezónu. Nicméně zápas ještě není vůbec rozhodnutý. Je teprve druhá třetina po umíčku. Ale opět zblokovaná rozehrávka. Teď musíme říct, že založení útoku kanců není takové, jaké jsme vydávali například v základní části. My s tím neměli nejmenší problém. Blahoš se začal vytočit a byl tam nějaký faul. Nestihl jsem signalizaci rozhodčích. Po vyměnil si míček s Petrem Vrchotou. Vrchotová střela, ale Helmichan nepřekvapil. Tady opět trošku souboj vyšších holí a opět faul. Takže dnes opravdu těch drobných zákroků, možná těch zákroků zdržovacích je velké množství. Vrchota zkusil Helmich teď doslova tygřím skokem. Uchvátil míček. Tygr. On totiž Helmich tak jako trochu hubne do plavek na sezonu 2014. A můžeme vidět, že Helmich dokonce vyšel svému týmu vstříc a nechal si vybarvit svou výstroj do zelených barev, což je takový specifický znak. Týmu Louis Vuitton hrají v zelených trikách. No ale upřímně musíme říct, že jim to sluší jak čumíkovi pod prsenka teda. Co se týče velikosti dresů, nejsem s tím tak úplně obeznámen ani s kvalitou vyráběných dresů. A je tu opět drobnější přestupek, rozehrávat budou kanci, takže už je to další drobný faul. A už se rozehrálo, Vojtěch Hošek teď se to snaží vzít na sebe a je úspěšný. Vybojoval si postup až k bráně Petra Helmicha, ale špatná rozehrávka a teď otáčí naopak Ondřej Hošek. Ten Hošek jeste na klíček, čověče. To natáhneš a ten jede. A teď si Jiří Cimler ukazuje na boty, možná protěžuje novou značku svých bot, ale nebyla tam zřejmě přihrávka nohou. Hošek teď odpaluje míček, Soucký. Opět střela, která neměla parametry na to, aby ohrozila Helmichovu bránu. Blahoš, postupné zakládání útoku. Hošek. Teď si tam možná trošku přidržel Ladislava Brinze a David Blahoš dává druhý gol v utkání. Tak teď to byla doslova luxusní spolupráce dua Hošek Blahoš. A Blahoš tam byl celá sám na centrální pozici. Lange ani tygřím skokem nezachránil míček, který propůl za jeho záda a Vuittoni vedou už 3-1. Zvládne se až za půl roku, ale Blahoš naděluje už teď. Tak, teď Hanousek. Střela, kterou Lange vyrazil tuším pravým ramenem. Tady Hošek trošku naznačuje. Hledal Brinze, ale tam David Blahoš nedovolil míčku, aby ho přeskočil. Teď je tam nějaká další podivná signalizace ze strany rozhodčích. Nějaký gesta, pravidla. Budou tam opět rozehrávka pro Louis Vuitton. Teď Blahoš napálil pouze Ladislava Brinze, takže spolu svádí souboj o míček. Blahoš si poradil i s menším odskokem míčku opět za bránou. Helmich se protahuje v brance, ale teď Blahoš adresoval přihrávku do země nikoho ze svého týmu. Takže Hošek opět z pozice obránce čaruje s míčkem, ale tam mu sloní Kamil Klemp. Teď si ho přebírá Hanousek. Hošek stále, vidíte, hlava nahoře. Brinzej tečoval, ale Helmich opět bezchybný. Ten dnes předvádí opravdu velký zápas. Souského backendový pokus. A opět rozehrávka ze, řekněme, středové zóny. Brinzej se Soudským. Můžeme čekat nějaký signál. No to natéča. Helmich teď snad chodidlem. Neuvěřitelné. Blahoš, opět ta kombinace s pravým křídelním hráčem. David Blahoš dostal zpět míček. A má přímou střelu, byla tam teč, ale nebyla úspěšná. Bude tu rozehrávka Tomáše Blahoše, takže kombinace za mantinelem. Vojtěch Pol, Petr Vrchota tam čeká na přihrávku, ale možná se mi dnes dá až přehnaný individualismus. Kamil Klemp! Lange! Stačil opět včas sklapnout to. Ale míček není v bramce, není. Helmich teď možná chvíli sám nevěděl, kde míček byl. Z našeho pohledu, ale hráči se neradovali. Tak.
dalo se posoudit, že není. Další, opět ne, nahozený na Helmichovu bránu a teď Hošek uklidnil situaci. Tentokrát to byla sestava s... Jedna Vrchota snižuje na 3-2! Myslím si, že kdo lámal nad Kanci hůl, takže teďka si může skočit do večerky pro lepidlo. A jak jsme možná dnes také trošku kritizovali Vojtu Pola, tak teď předvedl úžasnou přihrávku a Petr Vrchota... To je okula hodící. Petr Vrchota nekompromisně a dává další gol v playoff, další gol v historii RFL. A dostává Kance na ten pověstný jeden gólový rozdíl. Tam byla tečovaná, respektive stečovaná střela a konec druhé třetiny. Kanci prohrávají o gól a teď možná ještě Petr Vrchota tam reklamuje drobný nesouhlas. Právě tady můžete vidět, že opravdu se dnes nehraje v suchém triku. Tady zřejmě rozhodčí Cimler si nastavuje časomíru pro třetí třetinu. Děvčata v publiku. A opět Pol na pozici centra. Uvidíme, jestli mu podaří vyhrát buly. Míček tam tak je. Ano, Pol byl opět úspěšný, že dnes je jeho procentuální úspěšnost, řekněme 100% tečované rozehrání. Tomáše Blahoše, od těch Pol si došel pro míček. Bude rozehrávat. Kombinace s Tomášem Blahošem. Vojta Pol upravil na délu souboji s Ondřejem Hoškem, který je tady v Kroupech známý jako populární Goško. Střela Vojty Pola, která šla ovšem. No, taky je známý trochu jinak i, takový jako, no, je známý prostě. Teď Hošek opět kombinuje za branku a Hošek, pokud dnes Vitoni vyhrají, tak bude podepsán pod tím opravdu měrou vrchovatou a možná to bude taká jedna z vůčích osobností, která dovede Vitoni k prvnímu titulu v RFL. Jen tak trošku z historie by to byl již třetí vítěz RFL ve třech letech, což je velmi zajímavé. Teď ještě Novák tam trošku po odpískání dorazil míček na Langeho. Florbal, no. Ano, zase to občas splet s okem, neboť opravdu nastupuje hodně hokejistů dnes. Teď Hanou se kombinuje za brankou. Opět vidíte ten jeho typický výjezd spoza branky, kde je skoro nemožné ten míček sebrat, tady oba naši komentáři. A teď posunutá branka, ale branka opravdu vylétla. Ono to bylo nechtěně. Samozřejmě nebude to za nějaké dvě minuty nebo tak, ale budou mít rozehrávku Sokol Kančířbe. Teď ještě Langes upravuje svou svatyni, kontroluje, jestli všechno zůstalo tak, jak má být, jestli náhodou neutrpěli sítě nebo výplet sítí. A Hošek. Kombinuje s Adamem Brinzejem, který zkoušel takovou plekancovku, to znamená obětí brány a zasunutí pod brankářovou ruku, ale Helmich opět dokázal utěsnit prostor a nepustil branku. Klient tečoval, Lange, skvělý zákrok, který se určitě ocitne v highlightech dnešního utkání. Hošek napadá svým bratrem, uvidíme, jestli si to doma ještě nějak říkají. Hošek a teď předvedl krásnou finesu. Hudský napadán Blahošem a Blahoš získal míček, ale Hošek a byl tam nějaký faul opět signalizovaný, tady můžete vidět, že rozhodčí Cimler si zjednává respekt a ukazuje, odkud se bude rozehrávat Hošek. Hošková střela neprošla. Hošek tečoval. Blahoš a opět nějaký takový, řekněme, kompenzační faul. Rozehrávat bude Louis Vuitton. Drobná přestávka. Blahoš nahazuje a je to gól! A tady právě skóruje zřejmě Kamil Klemp, o kterém jsme dnes mluvili, že si dokáže najít své místo na slunci, ale dnes to bylo místo před brankou. A opět důrazně taková, řekněme, skoro mikroskopická teč, ale míč změnil směr, zapnul za Langeho záda a je to gól, takže opět unikají Louis Vuittoni do dvoubrankového vedení, teď Hošek, ale Lange se nenechal opít rohlíkem a chytá mu další střelu. Vrchota teď to zkoušel technicky, ale Novák mu ukázal, že přes něj dnes neprojde. Novák funguje v pozici takového, řekněme, rozběča, teď krásná polová finta.
takzvané housličky. Prchota, tečovaná střela. Je tu další rozehrávka. Ale teď špatně Blahoš a dopředu Mohoj Hošek hledal ještě Nováka, ale byl tam další faul. Takže ten teď se hra rychle obrátila tam zpátky. Budou rozehrávat Kanci. Prchota, Pol, rychlá sehrávka. Polová střela neprošla. Tome, jak se ti líbí dnešní zápas? Já si myslím, že dnešní zápas má vysokou kvalitu. A vůbec, tyto dva celky předvádí celou sezónu prostě vyrovnané výkony. A já si myslím, že diváci se musí bavit v hlavních obrazovek. Tak teď ale Hošek zapnul dynamit ve svých nohách, ale míček mu na poslední chvíli utekl. Tak tady podavač míčků. Blahoš. Blahošová střela neprošla, byla stečovaná, ale rozhodně bez té teče by byla nebezpečná. Soudský. Ten dnes gólově močí, ačkoliv vstup do letošního ročníku zastihl ve skvělé formě, neboť v prvním zápase skóroval 7x do sítě nováčka Rapid Hands. Ovšem poté se kvůli nezaplacení celého startovného došlo ke kontumaci tohoto utkání, takže Rapid Hands získali celý skalp Kanců poměru 5-0, ale Soudskému zůstali. To pěkně prohodil. Body zůstaly. Soudský teď tam obíhá k Jupiterovi měsíce. Soudského pokus. No, Soudský je hodně silný na míčku, jako toho oddělit od balonku, to není vůbec žádná legrace. Lange teď bleskově skročil, ještě bleskově rozehrál. Tam se Hošek snažil procpat míč opět na Soudského, který dnes tady funguje jako hrotový rozbíječ. Blahoš. A opět vyslal Kamila Klempta, ale Lange zřejmě ještě když si hrál fotbal. A teď tam byla trošku chybička ze strany Lesa Brinze, který otřel zpětně míček o svého brankáře, takže se to počítalo jako malá domů. A takhle daleko nebyl. A bude tu standardní situace, řeklo by se fotbalovou hantýrkou. Hošek, ale střela, ač byla pěkná, nezasáhla branku. Bude se rozehrávat z rohu branky Sokolu Kančí hřben. Hošek hledal Brinze, tedy ale bych si udělal takový, řekněme, drobnější výlet ze svého brankoviště. Brinze si pomáhá. Tam byl souboj bratří Hošků, který skončil faulem. Nevíme ovšem, který z bratří fauloval. Mám nějaký sekání. A bylo tam tedy faul od Vojtěcha Hoška, rozehrávat bude tým Vitónů. Tak možná opět trošku se chvíli hledal míček, takže všechno v pořádku. Trochu úprava mantinelů. Hošek opět ukázal své rychlé ruce, to je krása ho pozorovat. Hošková střela těsně vedle, taková ta lidově řečeno 20 nad let, řeklo by se v hokeji, ale nezasáhla Langeho branku. Vince ji rozehrává. Teď se samozřejmě trošku zapletl míček mezi nohy, ale tady osvědčil přehled a zkušenost. Brinze teď doslova povodil dva hráče a končilo to faulem, respektive signalizovaná přihrávka nohou. Ovšem, zřejmě jsem nebyl jediným, kdo ji tam neviděl. Co myslíš, Tomáši? Já jsem taky se nevšiml, ale jistě Dan Knop ví, co píská. Má pravidla nastudované. Petr Vrchota a... Je to branka! Je to branka, to kamery nezachytily. Překvapivá! A Petr Vrchota tedy dnes dokonává hat-trick. Teď se možná Petr Hlamík na sebe trošku zlobí. Ten tomu nevěří. Že se jednalo o lacinou branku. Tady kamera trošku zaspala při té rozehrávce, ale Petr Vrchota. Tak kdo by to čekal, že z půlky a taková střela a že brankař, no, měl zakrytý výhled. Petr Vrchota dnes tedy opět ukazuje, co ho zdobí a co je jeho hlavní devíza. To je nebezpečná, hlavně účinná střela tahem. A ať je to do šibenice, pod brankářovou ruku, pod brankářovou nohu. Většinou se ta střela vždycky ujme. A to je... Co vylučovat? Co tady máme? No, já teda... Teď si úplně nejsem jistý, za co rozhodčí chtějí vylučovat, ani... Každopádně... Hošek to moc nechápe. Hošek nemíří mezi slečny, ale míří opravdu na trestnou lavici. A jde si odpočinout na minutu a půl. Tady ještě nutno slečny máme tady. Podotknout, že v RFL jsou tresty modifikovány.
netrestá se dvouminutovým přestupkem, ale pouze přestupkem čítající 90 vteřin. Benzema krásná střela, bohužel nebyla mezi tři tyče vrchotá. A je to bránka. Vrchota se s tím nemazli. Druhý gol Petra Vrchoty v přesilové hře a čtvrtý v zápase. Teď jste si mohli všimnout, že tam Petr Helmich zůstal jen... Se Helmicha ještě zeptal, kam to chceš? Helmich tam jenom nevěří, že zůstal sedět a to bylo krásné. Vrchota měl spoustu času na to si vybrat. Pravá, levá, nahoru, dolů. A trefil to úžasně a Kanci se vrací do hry. Stav je 4-4. Souboj na buly. Pol, Hošek, Pol. Aktivně vybojoval míček. U levého mantinelu. Tam byl jemně postrčen a samozřejmě toto se v chlapských soutěžích ne tak často píská. Zajímavé, když se jedná o třetinu druhého finále, tam už je ten metr nastaven opravdu velmi volně. Pol ukazuje svou šikovnost. Ale teď Helmich vytáhl zákrok z říšestu a takovým kafkovským výhozem mezi nohama. Našel Hoška za bránou, Hošek kombinuje na pravém křídle s Blahošem. Byla tam teč. Ne, tak nakonec Pol získal míček, ale bylo to takové, řekněme opravdu. Taková mini epizoda. Vrchota za bránou, ten těží ze svých nesmírně šikovných rukou a... Byla výhoda. Signalizovaná výhoda, Petr Vrchota rozehrává, Tomáš Blahoš. David Blahoš signalizuje time out. Bude tu tedy první oddechový čas, který si vybírá tým Louis Vuitton. A budeme sledovat taktickou poradu, bohužel nemáme mikrofon v našem vybavení, takže nemůžeme vám přinést zvukový záběr toho, co se bude dít. Ale každopádně můžeme zřejmě odtušit, že Louis Vuitton se bude snažit rozhodnout a dát bránku, tady si můžeme prohlédnout detailně oba rozhodčí. Tady ještě za nimi stojí Štěpán Hájn, který se z Kralup z nějaké šesté ligy dokázal dostat do druhé a etablovat se v Karlových Varech. A jedná se možná zatím on hráče z Kralup, jediného hráče z Kralup, který to dotáhl takto vysoko. A už se vracíme do hry, minutový timeout je pryč, rozehrávat bude Kančíř B. Soudský. Dnes čeká na bránku nebo vůbec na nějaký první kanadský bod, je to zkoušel. Z těchto pozic dává branky. Backendem, ale Helmich opravdu, jak jsme dnes o tom mluvili, chytá velmi dobře. Rousek, tam se trošku zachvěla brána. A je to gól! Opět můžeme vidět ten hokejový důraz, který upotřebil opět tým Louis Vuitton. Hošek tam našel puk mezi nohama svého mladšího bratra. A je to bránka, teď Langer tak nevěří si kouká, jak jen jsem to mohl pustit. Takže opět je tu gólová výhoda na straně týmu Louis Vuitton. Blahoš opět v pozici beka dnes. Hošek. Bojové, teď tam byl zdvojen, ale míček dostal na Davida Blahoše, takže opět musí cuknout Kanci. Je tu napadání, ale Hošek teď doslova obešel Petra Vrchotu. Parousek, Hošek. A byl tam faul. Jak se blíží zápas ke konci, tak se i stupňuje, řekněme, tvrdost. Ale Kanci budou hrát ve čtyřech, hrát bez brankaře. Kanci přistupují k takzvané powerplay, Blahoš tam ještě rovná branku. A na hrací ploše tedy Blahoš, Pol, Vrchota a Hošek. Mantinel se nám rozpadá, ale hraje se dál. Ano. A je pískáno. Signalizovaný faul ze strany Louis Vuitton, ještě tady dojde k opravě mantinelů. Tak nakonec ne, nakonec hráči chtějí hrát, nechtějí si tady hrát na opraváře. A dokonce utkání zbývá opravdu hodně málo času, asi minuta a půl. Blahoš postupně. Nahazuje tam opět skvěle Helmich. Míček v rohu, ujímá se ho Vojta Pol. Kombinace s Brinzejem, Vrchota před bránou zaparkovaný. Vojtěch Hošek, není to gol! Je tam dobíhá ještě právě Vojtěch Hošek. Ale je tam signalizován faul, takže... Tak se opravuje 5 vteřin do konce utkání. Nahození.
A je tu konec. Takže Vitoň dokázali vyhrát i druhý zápas ve finále. Ujímají se tedy vedení 2-0 na zápasy. Dnes 5-4. A tady můžeme vidět ještě, řekněme, pozápasový program, kdy hala je uvolněna pro florbalové nadšence z Kralup, kteří si jdou dnes tak lidově řečeno zahrát na dvě. Ještě tady vidíme podepsání zápisu od obou kapitánů. Za Sokol Kančířbet Ladislav Brindzej, za Vitóny David Blahoš. A tady je tedy pozápasový smutek v týmu. Ale my už se rozloučíme. Těšíme se na další skladání v Kralupech nad Vltavou při dalším sledování RFL. Děkuji. Sportu zdar a florbalu zvlášť.